Já jsem blbý a debil a protože když jsem tam neučil, vole. Hele, náš zbytek, když jsme měli takový ten bazén, pravou trávu. Jsem na to. Když je to po hlavě. Ty taky. Do vody. Skákat nebudu. A to selíš prdel. To je jako kráva, ty vole. Já tam dojdu, jo. Tam se skáče. Neskáču. Neskáču. Máme rádi vorvaně. Protože to vorvaně. Hele, vole, tady je voda. A najednou to jde, vole. Silfe! A další, pojďte! Teď to přetejká. Kecáš ty.